Neves, srazil se tam s Rossim. A znovu tedy přerušení a znovu ošetřování. Vidíme, že Neves je v bezvědomí. Tak doufejme, že to je jenom krátkodobá záležitost. Z začátku to vypadalo, že normálně komunikuje s okolím, ale viděli jsme, jak Radek Černý cloumal bezvládným tělem Fernanda Neveze. Tady no. Rossi zasáhnul do obličeje Neveze. To je velice nebezpečná hra. Velice a velice rozšířená v poslední době. A bylo to před loktím. Střetnutí lokte a hlavy. Tady se Neves chytnul za obličeje. Ještě kontroloval, zda tam nemá krvavé zranění. Slávia už přišla po dnešní zápas, Pavla vyhrála. Teď ale je hlavně důležité, aby Fernando Neves, který můžeme rozšifrovat, to je všechno v pořádku. Vypadá to, že i zapadlý jazyk nebo něco podobného. Keci! Hodně nepříjemná chvilka. Ano, byl to úder před loktím loktem. Tady sledujeme Neveze. No, otázka, jestli to byl úder tím loktem. Někteří hráči a hlavně zadáci si takhle chrání svoji hlavu a myslím si, že to je proti pravidlům, ale myslím, že to je taky i hodně rozšíření v poslední době. Co je ale podstatné, že Neves bude odnesen mimo trávník a stále nevíme, jak je to s jeho zdravotním stavem. Vypadá to, že už komunikuje, hýbe rukama. To je ta hlavní informace, protože v jednu chvíli byl i bezvědomý. Podstatné je samozřejmě, aby to nebylo nic závažného. Každopádně, když se na to podíváme i z fotbalového hlediska, tak Slavia opravdu už má málo koho zkušeného, koho by mohla nasadit. A vidíte, že Neves je odnášen zdravotníky mimo hřiště. Myslel jsem si, že to bude třeba i rovnou do sanitky, ale Neves, to je tvrdý chlapík. A jak vyskočil z těch nosítek, že by chtěl hned pokračovat, je toho jednoznačným důkazem. Tak Slavia na lavici nemá nějaký velký výběr. Podívej se, Vladimíre, jak ano. Neves odmítnul nějaké výraznější ošetření a prostě jde na trávník. On už byl připraven Matuš Čonka, ale Neves si tak nějak podepsal revers a vrátí se na trávník. Tak a Neves ještě musí být zkontrolován čtvrtým rozhodčím. Jestli tam není krvavé zranění, to vypadá, že ne. Já si myslím, že na nosítkách už byl odnášen přímo do sanitky záchranáři a že sám vyskočil z nosítek a vrátil se na trávník, protože slávisté už chystali střídání. Matuš Čonka, který také už dlouho nehrál, byl v juniorce. Teď i vzhledem nedostatku hráčů byl zařazen zpět do Ačka, byl slečen a už tam bylo i nahlášené střídání. Tak to je další kuriozní věc, ale Neves, to je tvrdý chlapík.
možná, že ani nedošlo k nějakému velkému střetu. Sice dostal do hlavy, dostal do nosu, tak možná, že byl problém s nosem a ne ani tak nějakým úderem, který by třeba naznačoval otřes mozku nebo ne. Těžko dělat samozřejmě závěry na takovou dálku. Pojďme se věnovat hře.